Přátelé, kamarádi, dobrý den. Já vás vítám u sledování prvního dílu pořadu Tvůj talent je unikát. A mám tady jeden unikát, herce Jana Čenského, herce, moderátora, prince, velkého oblíbence mnoha žen. Honzo, ahoj. Já tě zdravím, Honzo, a děkuju za the first. Hezké. Honza si udělal test na svoje talenty, silné stránky a pojďme se podívat na flipchart, co mu vyšlo. Honza je přizpůsobivý. Mimochodem tohle to má i Adéla Banášová jako první silnou stránku. To znamená, že je schopen se přizpůsobit rychle se měnícím situacím, umí okouzlit, to asi nebude nikdo rozporovat tady to. Je pozitivní, je empatický a rozvíjí myšlenky, rád vlastně přemýšlí. A teďka si pojďme říct, jak takováhle osobnost může fungovat. A začnu od toho rozvíjí myšlenky. To je člověk, který vlastně miluje přemýšlení, myšlenky, jde hodně do hloubky, ale pokud s tím, co vymyslí, něco dělat, tak on má velký aparát v tom, jak působí na ostatní lidi. Je schopen si obout boty někoho jiného, vcítit se do někoho jiného, využívá na to, že umí okouzlit a je pozitivní a samozřejmě je přizpůsobí v těch situacích. Takže tohle je hodně o tom, jako jeho intelektuálním aparátu, řekněme, a tohle hodně o tom, jakým způsobem vlastně pracuje s lidma. Já kdybych to měl vzít, vzhledem k tomu, že jsem řadu filmů, her, prostě pohádek viděl, tak si myslím, že ten test se přesně trefil do toho, proč Honza je excelentní herec. Co si o tom myslíš? Jsi to ty nebo ne? Honza, já jsem, když jsem dělal ten test, to musím říct samozřejmě divákům, tak jsem tě proklínal, protože to má 177 otázek, nepřemýšlet během 20 vteřin, rychle odpovědět. Někdy to nešlo odpovědět rychle, protože ty otázky se nevylučovaly. Trošku jsem si připadal, když dělám psychotest kvůli řidičáku, tam to je taky schválně takhle, aby se člověk trošku rozčílil, aby to nebylo jednoduché. Ale po tom testu jsem to odeslal a když mi přišel tenhle výsledek, tak jsem řekl klobouk dolů. To je úplně přesný, protože už jsem trošku starší, tak už trošku se znám. A to, co tady vyšlo, opravdu těch top 5, to je neskutečný. Naprosto sedlo, takže já jsem úplně nadšený z toho. Já jsem něco, tohle si myslím, že jsem o sobě věděl. Ale takhle takhle seřazený jsem to nikdy neměl. Takže když řekneš rozvíjí myšlenky, já potřebuji logiku. To znamená, když něčemu nerozumím, tak jsem nesvůj. Ale když chápu spojitosti a vím, tak můžu to postupovat dál. Můžu najít něco, co je třeba jednoduché řešení pod nějakým problémem, ale je to blízko, že jo? Ale vlastně, já když jsem se třeba díval na to, jak jsi moderoval si i Českou mis a další věci, tak vlastně to přizpůsobivý ti dávalo to, že jsi velice rychle a pohotově dokázal reagovat na tom jevišti. Je to tak, že vlastně ty nemáš dopředu daný úplně scénář? Máš pravdu, to je můj úkol. Mě učil Marek Eben. To znamená, ten ti učí to, že když moderuješ, nesmíš hrát, musíš to být ty. Jasně, a tak ty musíš rychle poznat, co ten divák chce. To znamená vycítit, co tam tě zblíží. To znamená, myslím si, že umím rychle navázat kontakt s tím publikem. A to si řekl, musíš vědět, a to je zase ten empatický. Totiž ty lidi používají i mluvu, která vlastně podporuje ty jejich talenty. Řekni mi, vzpomeň si, když ti bylo 5 let, na něco, co jsi opravdu dokázal, že si ještě na to vzpomínáš doteďka, myslíš, že jsi využil něco z toho aparátu, co tady máš? Je to zvláštní, už v první třídě na základní škole, to znamená, že mi bylo 6 let, volal jeden můj spolužák, Fabian se jmenoval, vymyslel takový slogan, který mě strašně rozčiloval. Já jsem mu chtěl rozbít hubu. Volal, kde je Čenský, tam jsou ženský. Furt to volal. Já jsem mu omlouvám. Tak vychází, ale. Já jsem mu omlouvám, protože možná už v té první třídě já jsem kamarádil velmi lehce s babama. To je zvláštní. Tak možná tam to začalo. Takže možná tam to začalo. Ono to je totiž tak, tyhle ty talenty my dědíme z otcovy a z matčiny strany a je takhle, takovýmhle způsobem je propojen i náš mozek v dětství. Problém je v tom, že ty ostatní lidé se nám někdy snaží nahrávat svoje programy, které jdou mimo ty naše talenty. Vzpomněl by si třeba ve škole na nějakého učitele, který naopak jako věděl, v čem seš dobrý a to zdůraznil? Přesně. Uprostřed je pozitivní. Já si myslím, že to je od rodičů, to si řekl přesně, to už máme v sobě zakodované. Moje rodiče, zvlášť maminka moje, je neskutečně pozitivní člověk. Já když jsem na dně nebo tak, mě stačí chvilku s ní bejt a prostě naléje do tebe takovou energii. To znamená naučit se myslet pozitivně. Když myslíš pozitivně, přitahuješ pozitivní věci. Když myslíš obrátně, zase nabaluješ to zpátky.
A my točíme teď na Královských Vinohradech a tady kousíček je ulice Klacká, tam je krásná stará škola. Tam já jsem chodil do výběrové školy na němčinu. A moje profesora na němčinu, profesorka Rosická, velmi rychle poznala, když jsme studovali německý jazyk a vždycky nám zadala nějaký slovíčka. Já jsem se z těch 20 naučil 6 a z těch 6 slovíček jsme hráli scénky. A ta ona velmi rychle poznala. Říkala, Čendo, ty naučení nejseš, ale z minima naučeného dokážeš vytěžit maximum. Hraješ si, blbneš, v tom seš nejlepší. Zkus konzervatoř. A to byl člověk, který mě cvrknul ten na takový viděl, křižovatce a posunul mě prostě směrem k tomu divadlu. Já jsem chtěl na Bohemce tedy běhat, ale cvrkla mě na tu konzervatoř, k tomu divadlu a asi se trefila. Tak to je přesně odpověď na Když se podíváme na tu empatii, řekni mi, cítíš ty, když vlastně seš v tom nejlepším, tomu se říká flow, že člověk jedeš, úplně ano. prostě jedeš, nebo rauš, tomu říkají zedníci, tomu říkají rauš. Cítíš tohle stejně u toho obecenstva, protože ty máš empatii, tudíž máš schopnost se vcítit do těch ostatních lidí. To já velmi často i připomínám. A to mě právě i ten můj učitel, můj guru Marek Eben říkal, nesmíš být jenom tak jako dostihovej kůň na sebe, musíš velmi pozorně stále sledovat, co chce to publikum, jak tě vnímá, jak reaguje. To znamená pořád si umět nastavit to zrcadlo, i bez toho zrcadla, a umět se na sebe podívat z druhé stránky, co bys tomu říkal ty, kdyby ses na sebe díval ty. Takže já si myslím, že tohle to docela hlídám, takže to je velmi důležitý ten kontakt mít nejenom jako co vysílá člověk, nastavit tu správnou frekvenci, ale i ten přijímač musí být zpátky. Takže i pro mě během toho vystoupení musím furt cítit tu zpětnou vazbu okamžitě, ne až někdy po. Kdybys měl vybrat nějaký film nebo hru, který je zdůrazní některý tady z těch tvých talentů, co by to bylo? Můžeš si vybrat, jaký chceš, to je jedno. Víš, co se mi líbí třeba Bačka se jde Sundance Kid. Ano, jasně. Mně se líbí, když je film, kde je loupežník, ale divák mu vlastně fandí, protože je to sympoš. Říkáš si, je to bídák vlastně, ten by měl dostat za uši, ale nebo jak se jmenuje ten krásný film, Chytně, když to dokážeš, nebo geniální prostě. Vlastně fandíš. Fandíš taky fandil Vlkovi spíš než zajíc. Fandíš Kaunerovi. Zajíc to bylo. No, já jsem sice jako Mirek Dušín, že rychlý šípy, ale nebyl ten Mirek, nebyl úplně, rychlo nožkavě lepší. Nebo dlouhé bydlo. Takový nešiká, ale prostě sympatický, protože byl takový přesně. normální, ty ideály. Tak, moc mně se líbí, když ta postava není jenom černobílá, ale že to barevný prostě, že to není jenom princ Jasoň a Drsoň, ale že to má i jako i různý ty, takže já bych asi vybral to okouzlení. No. To okouzlení. I Gauner může okouzlit. I Gauner může, to je zajímavá téze, i Gauner může... A těch je, co? Gauner může okouzlit. Když se podíváme na to rozvíjení myšlenek, když jsi říkal, že jsi šel na konzervatoř, jak moc může umělec, herec vlastně uplatnit sám sebe, prostě, když zrovna nepíše scénář, když není zrovna scénárista? To je těžký. Jde to přiohnout nějak? Já nevím, jde to přiohnout, ale úplně asi ne. Samozřejmě musí tam být nějaká ta hvězda. Jaká ta štěstěna. Já jsem fakt měl kliku, protože jsem se tak vždycky někde nachomej, tam mě to tak docvrnkalo tam, kde jsem, ale vím to, že někdy, když zajedeš do slepý uličky, tak to úplně jednoduchý není. Samozřejmě tak jako se prokopat vejš jednoduchý není, ale opravdu si myslím a jsem o tom přesvědčený. Pokud věříš tomu, co děláš, tak to vždycky dokážeš. Furt se to omílá, ale je to pravda. Je to v té hlavě. Když nabízíš něco, čemu nevěříš, tak to je konec. Ale když věříš tomu, já jsem fakt dobrý herec, když ti 10krát řeknou, že jste pryč, tohle nepotřebujeme, tak to dokážeš. Kdybychom se teďka podívali na ty talenty, ty jsi hrál většinou kladěsi, včetně těch princů. Myslíš si, že kdyby si hrál prostě nějaký zločince, že by ses uplatnil tak dobře tady s tím setem vlastně talentů, nebo ne? To je zajímavý. To je docela zajímavá otázka. Možná ne, člověče. Možná bych rovnou byl jako loupežník, když já jsem vlastně začal v seriálu Zkoušky z dospělosti, tak sám ano, tam jsem nehrál úplně. No. Úplně. No, tam jsem hrál takového trošku nafoukaného frajírka, tenis, že jo, opálená guma mu říkají, ale tak možná to byl ten Gauner, kterému přejí. Ale pak byly ty princátka, tam už to bylo jednodušší, že jo. A je to zvláštní, asi trošku něco připadám jako Pierre Brice, který natočil Vinnetoua a od té doby ho to tak jako taky postrčilo někam jenom. On nemohl říct prosté slovo, nemohl odmítnout dobrý skutek,
On opravdu byl rudý gentleman. A já s těma princema to mám taky, tak jako... No a ty to tam i máš, ale no to tam... ty jsi taky jako gentleman, prostě. Jako, že se přizpůsobím, no. Že nebudu teda drsoň, když jsem teda za toho jasoně. A pozitivní, je člověk, ano. Který umí kouzlit, empatický. Ano. Takže to tam je, jako ten, ta pozitivita. Nemusím Honza říct, že ten test mě opravdu dostal. To bylo po dlouhé době, kdy se to trefilo, ale naprosto v 5 bodech, naprosto přesně. Já jsem tomu nevěřil, já jsem myslel, že to bude něco tak jako obecného. Ale když jsem si četl ty výsledky a to, co všechno patří, protože to nejsou jenom hesla, ale ano, tam je to i rozepsaný, tak se to trefilo naprosto přesně. Až mě to trošku vyděsilo, jak hluboko jste do mě nakoukli. Tak, já řeknu toto. Ty talenty nikdy nepůsobí osamostatně. Jako oni vždycky působí nejméně ve dvojicích. Tak si vybereme třeba dvojici pozitivní a přizpůsobivý. Jo, tuhle tu dvojici. A kde si myslíš, že jako herec v té profesi jí můžeš uplatnit to pozitivní a přizpůsobivý dohromady? Aby jsme si řekli, to je člověk, který je pozitivní, ale na druhou stranu, když se něco mění, rychle měnící se situace, tak se dovede přizpůsobit, jo, ano, prostě, přesně tak. Tomu, co se děje. Ano, to znamená, když my něco zkoušíme, věřím tomu, co se zkouší. Já třeba neumím číst textu, já z textu nevyčtu, jaká ta hra bude. Já to poznám, až když se začne zkoušet a jsme na jevišti. To je docela zvláštní. Já to z těch písmenek prostě úplně nepoznám. Poznám dobrou knížku, ale z toho scénáře, protože furt spoléhám na to, že tam je režisér. Tam je trůhelník, že jo? Herec, režisér a scénárista. A tohle, když se spojí, tak to může být geniální. Ale já opravdu věřím hodně, byl jsem tak naučený. Se říkalo, že maminka a režisér mají vždycky pravdu. Tak já slepě věřím prostě režisérovi. A teďka další otázka, ano. Protože vůbec ty nejlepší týmy, ať už sportovní, v biznisu, ale určitě i v divadle, jsou takový, kde vlastně ten režisér je složí, nebo ředitel, komplementárně dohromady a oni opravdu věří v to, že ano. Se to podaří, prostě věří v tu hru, věří v to, co věří on takzvaně. Tak. Kdy se ti tohle stalo, že jste měli takovejhle tým a la Hlinka, Nagano, 98, ano. Kdy to byli dobrý hráči, ano. Ale složil výborný tým. Ano. Kdy se ti tohle poštěstilo? Přesně. Když jsem skončil na vojně, tak jsem nastoupil, to bylo ještě divadlo SK Neumana, libenské divadlo. Tam byl Honza Grossman ještě, pan režisér. Pan Mareš mě pozval jako do angažmá a když jsem ten první rok tam nastoupil, jsme dělali Kdo se bojí Virginie Woolfové. Krásný představení, velmi perfektně udělaný s panem režisérem Grossmanem. Paní Málková v tom hrála hlavní roli a tam jsem si říkal, tak tohle je super tým. To mělo velký úspěch. To mělo velký úspěch, to představení. To byla nádhera. Zkoušení bylo docela problematické, protože tam samozřejmě seděl manžel hlavní představitelky, se kterou já jsem hrál milostní scény, takže to bylo docela těžké. Tak to bylo jako, to bylo těžší trošku. To se říkají smíšené pocity. Ano, ano. Teď ale si, tam jsem si myslel, že jsem opravdu hráč skvělýho týmu. Teď si pojďme říct, jaký máš ještě sen, který se neuskutečnil a zkusíme si říct, jestli se na to dají uplatnit nějaký ty talenty. Jaký je to sen? Já mám nějaký role třeba vysněný, třeba jsme hráli Tyla u Lunchpígla, tak to už se dlouho nescénovalo, ale čiče, já jsem teďkon dojel do takového momentu, kdy se mi vlastně už ten sen uskutečnil. Teď je to tak, jako, že to funguje, vyladěný, jak jsem si představoval. Teď je to vyladěný, tak jsem na volné noze. Což je docela vohubu, není to taková sranda. Ale funguje to. Já té práce mám už dopředu spoustu, takže můj sen víceméně splnil a já si přeju a mojím snem je, aby to takhle vydrželo. Jestli takže, můžu se takhle kát. Takže je to o tom být víc tím, kým jsi. Jako, jo, v podstatě, jo, prostě být autentický. Pokud by tohle vydrželo, tak je to sex. Přátelé, tohle, to, co řekl Honza, je velice důležitý, protože svět je plný kopií, ale jenom originály jako on píšou tu historii. Honzo, díky moc krát za pěkný povídání. Ahoj. Šťastné cesty.